víš, kolik má Master Keys, mi propnou oba dva trinkety. No, kurva, já ležím v posteli a řve tady úplně přes celý barak. Zabij ho. Mám 127% ale... Mastery potom. Ty jsi taky. Splněte vejnou na Knorga. Knorga ještě. S tímhle se kvíli na červenou, by the way. Dobrý, ještě nevyskolíte. Budu utíkat z bossa, tak si počítejte. Stojte tam a čekejte. Kdo je to za barou? Ty damage. Reaper chytrý, nedispelovat. Fakt na tu červenou, ale jinak vás to zajebe. Mám hero. Hero. Je druhý. Protože jeden tým budou mít hapený roky. Reapy. Nedistalovat. Patrone, máte na to, jo? Tak mi takto dávat dva dny. Bože. U image, pomalu na střed. Malečka jenom okolní image. Bacha na meče hlavně. Potem. Bacha meč, bacha meč. Z Bordana. Drž si tady. Paralina. Megatron asi nemáš ank, co? Ne. Tak až bude rest, tak ho restne. Do 19 sekund hlavně. Drýpy. Už máte bossa, běžte bossa. Já na červenou jsem běžte. A buffy prosím. Vendem. Jsou mrtvý, Dave. Spell power, prosím. Bacha meč. Na červenou všichni. Spelnou to paralelně. Druhé potky, když tak používajte, jestli jste ještě nechali. Oni, ty to. Sklidu. Tam je ten důstří z dvoušky. Pipi, útek. Nedyskalo. Pomůžu. Páni do prdolu. No, to máš kýk, vole, pírat. Pipi za 20, zapte ho, jicho. Mirror image za 2, za 20. Pipi, pardon. Easy. Image. Jsem oni. Tak, a jdeme na čupku. Kýpněte. Co? Když... To bylo ale dobré. Kýpněte i když tak. Na červenou. Šíci pod bossy. Kastela si dostali.
Zprasit toho dispelnu. Dispelnu. Reaper, pozor. Jsem přes tolik bublí nad hlavama neviděl, jestli ho má nebo ne. To úplně hřve, když to máš na sobě. Jo no. A já to nevím. Já mám obrazovku nahoře a vidím, jestli teda píše, ten dotyčný odběhne nebo ne, třeba i já. Spelnou vojnou. A už nedispelovat. Líbí pryč. To byl poslední líp, už to další nebudou. Ty si útočte defenzivní cooldowny na marky. Koukám, jenom, že ten